Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 25. listopadu 2020 a já vás vítám u zpráv ze studia Kladno. V první části zpráv si dáme informace od nás z naší kotliny české, potom přejdeme na informace od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Situace, z které mají globalisté v pražské kavárně osypky, podíváme se na Českou televizi. Dozorčí komise ČT jako stará bačkora, Schwarzenberg, Kalousek, chucpe, pohled odbornice odhalil i horší věci. Článek je ze Sputniku z 25.11.2020. Zkušená publicistka, aktivistka a členka Rady ČT z dob televizní krize Jana Dědečková se vyslovila pro Parlamentní listy k aktuálnímu dění kolem České televize, jde především o odvolání členů dozorčí komise ČT. Ta komise stála za starou bačkoru, nepracovala pro radu ČT a v podstatě pouze dělala stafáž pro neprůhledné kšefty pana generálního ředitele Dvořáka, uvedla svůj názor Dědečková. V rozhovoru bylo zmíněno, že desítky osobností se podepsaly pod otevřený dopis premiéru Andreji Babišovi, ve kterém upozorňují na situaci v České televizi. Jde o to, že jim mimo jiné vadí právě způsob odvolání dozorčí komise rady ČT, jako například padla jména Václava Malého, Jiřího Suchého a Bolka Polívky. Tito, cituji, notoričtí petenti jsou přesvědčeni o své výjimečnosti, ale na občany jejich jména dnes působí spíše jako červený hadr na býka, přišla s další kritikou publicistka. Domnívám se, že díky těmto lidem dochází k devalvaci občanských aktivit a veřejnost je vnímá značně negativně. Já osobně se na tyto patetické výkřiky dívám s úsměvem, protože v demokracii má každý právo stát se směšným, pokud cítí takovou potřebu, zdůraznila. Dědečková neskrývá radost, že ekonomka Hana Lipovská je členkou Rady ČT. Podle publicistky je odvolání komise v pořádku. Je to pouze poradní orgán Rady ČT. A pokud není funkční, což je patrné nejen ze zápisu a zvukových záznamů jednání rady, má rada právo je odvolat ze dne na den. Senátoři nemusí souhlasit, měli by však přestat vytvářet na členy rady politický nátlak, protože jejich hloupá stanoviska, kterými zásobují média, nic jiného než nepřípustný politický zásah nejsou, doporučila. V rozhovoru zazněl odkaz na předsedkyni TOP 09 Markétu Pekarovou Adamovou, která deklarovala, že pokud se ukáže, že odvolání dozorčí komise Rady ČT bylo v rozporu se zákonem, tak by vyvolala v poslanecké sněmovně hlasování o odvolání těch členů rady, kteří jej porušili. Doufám, že paní Markéta Pekarová nebude vycházet pouze z názoru, který je výsledkem činnosti jejich vlastních mozkových závitů, ale počká na fundované rozhodnutí soudu. Nikdo jiný o tom, co bylo nebo nebylo v rozporu se zákonem, totiž rozhodnout nemůže, poznamenala Dědečková. V této souvislosti byla publicistka požádána o komentář k postupu poslanců Karla Schwarzenberga a Miroslava Kalouska, oba jsou z TOP 09, kteří dokonce dopisem vyzvali Českou biskupskou konferenci, aby po ekonomce Haně Lipovské žádala odchod z Rady ČT. Chucpe, co k tomu říci více, to slovo vystihuje vše. Lakonicky se vyslovila Dědečková.
Reakce biskupů na dopis Stop 09, kteří zdůraznili, že Lipovskou do Rady ČT nevolili oni, ale poslanci. Dědečková označila za zbabělou, domnívá se, že měli ekonomce vyjádřit podporu a zdůraznit, že je stále stejně hodna důvěry jako v době, kdy ji navrhli. Ty morální vlastnosti přece nezmizely jenom proto, že na něj dnes útočí smečka z divočelých šakalů, kteří by eventuálně mohli svou jedovatou slinou potřísnit i je. Každý z biskupů by měl Haně Lipovské věnovat denně část svých modliteb, protože se ocitla v něčem, co netušila ani ve svých nejhorších snech. Vím, o čem mluvím, a myslím na tuto drobonkou dívku každým dnem. Podotkla. K osobnosti Petra Dvořáka dědečková uvedla, že byl a je špatný ředitel ČT. Na druhé straně jsem přesvědčena, že se jen těžce může najít lepší. Tato instituce je již natolik nedůvěryhodná, že ji nepomůže žádná změna ředitele. Je to naprosto nemožné, aby tento stereotypem řízený vlak s výbušnou náloží skončil jinde než na smetišti dějin, zdůraznila. I když od uvozovkách obránců ČT lze často slyšet, že ku příkladu kritika zaměstnanců Volnera, Fridrichové, Železného, Moravce a jiných je ve skutečnosti jen útok na nepohodlné, publicistka zaujímá opačný názor, domnívá se, že je to především útok na neprofesionalitu a manipulaci. Výše jmenovaní lidé jsou symboly všech těchto necností a divím se, že ostatní zaměstnanci ČT, kteří jsou ve svých profesích mnohdy skutečnými profesionály, si již dávno sami nezjednali pořádek. Takzvaní obránci ČT jsou jen lidé ve střetu zájmu, protože jsou na ČT existenčně závislí, nebo politici, kteří se ze situace snaží vytřískat politický kapitál, poznamenala. A ještě tady máme další zprávu ze Sputniku s názvem Zahradil. Střední Evropa bude pro USA nezajímavou oblastí, pokud ji nepůjde použít jako klacek na Putina. Europoslanec za Občanskou demokratickou stranu Jan Zahradil se na svém facebookovém profilu vyjádřil k americké politice během Bidenova prezidentství. Důvodem pro tento příspěvek byly z největší pravděpodobností zprávy o možných kandidátech na důležité vládní pozice ve Spojených státech. Kandidát na amerického prezidenta Joe Biden navrhnul na pozici ministra zahraničí Tonyho Blinkena Lindu Thomas Greenfieldovou, na pozici velvyslankyně USA při OSN a Jake Sullivana na pozici hlavního poradce pro národní bezpečnost. V pondělí to uvedl mluvčí štábu politika Andrew Bates. Zmiňme, že Tony Blinken v roce 2008 vedl Bidenovu prezidentskou kampaň, když byl Biden viceprezident, pracoval jako poradce pro národní bezpečnost, poté se stal náměstkem ministra zahraničí. Jake Sullivan je zase považován za jednoho z nejbližších spolupracovníků Hillary Clintonové. Svůj příspěvek Zahradil pojmenoval pár nesouvislých spekulací k Bidenově prezidentství. Podle jeho slov avizovaný ministr zahraničí Antony Blinken znamená návrat k dlouholeté politice State Departmentu, která také bude odpovídat novým výzvám typu climate change. Biden si vybral de facto kariérního diplomata a úředníka celoživotního příslušníka té nejvyšší administrativní v uvozovkách smetánky. To znamená mimo jiné, že chce mít na podobných pozicích loajální byrokraty bez politických ambicí, ne politické nominanty či reprezentanty stranických proudů, kteří by si tam honili tričko a přerůstali mu přes hlavu.
napsal, co se týká evropského směru americké zahraniční politiky, podle europoslance už zazní tradiční podpora evropské integraci a jednotě, kterou bylo slýchat od Clintona, Bushe mladšího i u Obamy. Střední Evropa bude podle něj pro USA pouze nezajímavou oblastí. Bude se jednat s velkými hráči, jako je Francie, Německo. Střední Evropa bude pro USA nadále víceméně nezajímavou oblastí, pokud ji občas nepůjde použít jako klacek na Putina, uvedl europoslanec. Podle politika tak bylo i za Trumpa, i když byly návrhy, že jeho středoevropská v uvozovkách manželství nějak přispějí k zájmu o tuto část kontinentu. Zahradil píše, že Melanie nenavštívila rodné Slovinsko ani jednou během Trumpova prezidentství. A to Slovinci o to usilovali. Navíc Česko také nedokázalo politicky kapitalizovat v uvozovkách československé děti amerického prezidenta, například Donald mladší mluví česky. Politik zmínil i budoucnost obchodních vztahů. Pokud jde o vzájemný obchod, neočekávám nic moc, rozhodně ne návrat k TTIP nebo nějaké podobné velké euroamerické dohodě. Uvolňování obchodních překážek není dnes v USA hitem nalevo ani napravo, naopak letí soft protekcionismus. Pokud bude Biden nucen udělat ústupky krajní levici v demokratické straně, nejspíš to bude právě zde, okomentoval. Pokud jde o Čínu, Zahradil očekává sice ústup od ostře konfrontační rétoriky a obchodní války, ale za to snahu o mezinárodní koordinaci postupu proti Číně na bázi takzvaného multilateralismu, tedy především ve spolupráci s Evropskou unií a pravděpodobně také, že skončí americká blokáda WHO. Vážení posluchači, a jsme u druhé části bleskových zpráv. Podíváme se na svodku od Boženky Wettingerové, která je z úterý 24.11.2020 z nočních hodin. Na Ukrajině zavádějí rating věznic. Nový systém pracuje na základě 350 klíčových parametrů. Vědec zhodnotil efektivitu vakcín proti koronaviru. Pondělí výzkumníci zveřejnili předběžné výsledky třetí fáze klinických zkoušek vakcíny. Ani jedna vakcína neochrání úplně všechny lidi před tímto onemocněním. Z toho se dá fakt zešílet. Lékaři informovali o děsivé situaci s koronavirem na Ukrajině. Věřte mi, jsem ve zdravotnictví už velmi dlouho, jen u ARO jsem 25 let, ale na něco takového se prostě nedá zvyknout. Turecko je prostě Evropa a hotovo. Erdogan zahájil další eskapádu. Turecký prezident Erdogan prohlásil, že jeho země je součástí Evropy a že třeba se k ní tak chovat. Řešení kosovské otázky. Biden se zaměřuje na Srbsko. V Srbsku komentovali otázku možného osudu Kosova. Bidenova administrativa bude tvrdě trvat na uznání Kosova ze strany Srbska. Donbasám potrestal ozbrojence z ukrajinské armády. Domů se vracejí bez nozí a bez rucí. Ohavný nález v Brooklynu. Stovky obětí pandemie leží nepohřbené v nákladních ladících vozech. Podle majitele jedné z pohřebních služeb byly v prvních měsících pandemie rakve nedostatkovým zbožím a na kremaci se čekalo dlouhé měsíce. Hlas Ameriky kvílí něco o demokracii, ale je mu jasné, že v Rusku brzy západním zahraničním agentům zatnou tipec. Západním rusofobům se přestává dařit.
uvozovkách mnohovektorové Turecko praská ve švech, bude těžké přežít úder USA a zachránit ruské S-400. Vztahy mezi Tureckem a USA jsou dost pevné, aby překonali jakýkoliv problém, prohlásil turecký ministr obrany. Nejblahobytnějším městem Ruska se k překvapení všech nestala Moskva, ale hlavní město Jamalo-Měněckého autonomního okruhu Kolyma. Žebříček byl uspořádán podle poměru mezi průměrným příjmem a průměrným spotřebním košem. Alijev si sedl za volant obrněného vozu a s krasavicí Mehriban uháněl do Karabachu. Dorazil do města Agdam. Záhada prohlášení ruské armády o Karabachu mírové síly udělaly daleko lepší dojem, než jak se o tom informovalo. Trump schválil obtížné rozhodnutí a oznámil blížící se vítězství, dal pokyn, aby bylo činěno, co je potřeba ohledně předání moci Joe Bidenovi. Ruský lékař informoval o nemocech tisíckrát horších než COVID-19 a poradil Rusům ohledně způsobu trávení novoročních svátků. Není dobré se vzdávat radosti života, jinak nás pohltí neduhy tisíckrát hroznější než koronavirus. Útok na policistu v Petrohradě. Pandemie dělá své. 58letá důchodkyně, kterou předvedli na policejní stanici kvůli nedodržení hygienických předpisů, fyzicky napadla policisty. Biden je prezidentem, Pentagon zahájil předávání moci Trumpovu soupeři, tím patrně skončila agonie amerických voleb. Nebezpečná zóna, ruská armáda zahájila operaci na jihu Stěpanakertu. Zdravotnictví v Rusku je na vyšší úrovni než v USA. V nemocnici v ruském Permu postavili na nohy Texasana, nad kterým američtí lékaři už zlomili hůl. Ellen Spencer trpěl chorobou vedoucí k atrofii svalů. V okamžiku přijetí do ruské nemocnice nedokázal stát na vlastních nohou a měl velké problémy s polikáním. Dnes se pohybuje bez opory a může normálně přijímat potravu. Sibiř má svého barona. Jevgenij Lebeděv žije v Londýně a titul obdržel od britské královny. Syn člověka, který okrádal rozpadlý Sovětský svaz, se stal britskou celebritou. WHO především díky vznikajícím vakcinám vidí světlo na konci tunelu pandemie koronaviru. Mnoho specialistů tento optimismus ale nesdílí. Ukrajina letos nedostane úvěrovou tranši od Mezinárodního měnového fondu. Není to reálné, fyzicky není možné to letos stihnout. NASA očekává, že se Čína podělí se světem o vzorky z měsíce. Nedávno v Číně oznámili úspěšný start rakety nosiče s aparátem odebírajícím vzorky na měsíci. Stovky zemřelých na koronavirus v Rusku za poslední den. Celkový počet obětí epidemie COVID-19 v Rusku dosáhl 37 tisíc. Výbuch v podniku na munici Baškiry, jedna žena zahynula. K incidentu došlo v podniku na výrobu výbušnin a likvidaci munice ve městě Stirling Tamak v Baškorstánu.
torpédoborec amerického válečného námořnictva vnikl do vod Ruska a byl zastaven plavidlem ruského vojenského námořnictva. V Rusku probíhá rozsáhlá speciální operace. Bylo zlikvidováno extremistické řídící centrum v Moskvě, v hlavním městě a v dalších více než 20 subjektů Ruské federace probíhají domovní prohlídky prováděné silami FSB a ministerstva vnitra za podpory ruské gardy. V Donbasu se podělali, říká bývalý místodržící v Luganské republice, ve své kritice poslanců za sluhy národa, bývalý gubernátor Zakarpatska a bývalý šéf okupační administrativy v Donbasu Gennadij Moskal kritizoval sluhy národa. Mezinárodní ostuda Ukrajiny, skončí kariéra ministra falzifikátora. Kazachstánská policie měla v úmyslu zahájit trestní řízení proti ukrajinskému ministrovi kvůli falšování dokladů o bezinfekčnosti na koronavirus. V Paříži policie surově zlikvidovala improvizovaný stanový tábor migrantů. Francouzský ministr vnitra už požaduje zprávu o události od prefekta pařížské policie. Důchody v Rusku se zvýší od 1. ledna. Zvýšení téměř o polovinu bude vyšší než předpokládaná inflace. Kremlu vysvětlili, proč se Putin ještě nenechal očkovat proti COVID-19. V této fázi testů je možné očkovat pouze dobrovolníky, což prezident z titulu své funkce být nemůže. Příslušníci ukrajinské námořní pěchoty havarovali s ukradeným automobilem. Rozvědka Doněcké republiky získává další informace o zvyšování nebojových ztrát mezi ukrajinskými ozbrojenci. Ukrajinský ministr, který padělal svůj test na COVID-19, zmařil už podepsanou důležitou dohodu s Polskem. Vladislav Kriklej napsal, že Ukrajina přinutila Polsko podepsat dodatečných 5000 povolení pro ukrajinské dopravce na rok 2020. Ve skutečnosti Polsko povolení vydalo jako projev dobré vůle. Po zveřejnění urážlivého textu vzalo Polsko toto rozhodnutí zpět. Chystá se důležité prohlášení, západní tajné služby mají nový plán ohledně Navalného. Alexej Navalný přestal být zajímavý, protože se nepodařilo s aranžovanou otravou zvýšit jeho podporu uvnitř Ruska. Západ se chystá místo něj nastrčit jeho manželku, která by měla být společnou kandidátkou sjednocené opozice do státní dumy. Někteří komentátoři tento v uvozovkách objev komentují slovy, že tento plán byl v Rusku znám už před 2 lety, tedy dávno před fraškou s Navalného otravou. Lukašenko oznámil diplomatům, že jedinou možností jeho svržení je výsledek příštích voleb, které se uskuteční podle stávajícího práva. Výměna zajaců s Kyjevem je ohrožena zmařením ze strany Ukrajiny. Ukrajina nemá zájem o provedení nových etap výměny. Všechna jejich vyjádření v médiích jsou jen potěmkinské vesnice. Vzetí 6 dětí jako rukojmí na předměstí Petrohradu. Situace byla vyřešena. 38letý muž se zamkl s vlastními dětmi v bytě a vyzbrojil se sekerou. Vypovězení smlouvy o otevřeném nebi ze strany USA. Rusku zveřejnili možné varianty odpovědi. Vysoce postavený ruský diplomat prohlásil, že USA se mohou ke smlouvě vrátit, ale už nikoli za tak výhodných podmínek.
Donbas bude po Arkachu další na řadě, byla zveřejněna reportáž z fronty, zatímco byla pozornost upřena na Zakavkazko, situace v Donbasu se nebývale vyostřila. Černigově rozbili řediteli stadionu hlavu a hodili ho do odpadkového kontejneru. Útočníci byli organizovaně přivezeni na stadion a odvezeni ze stadionu v automobilech. Na Ukrajině se může objevit nový druh trestů pro zločince, informoval o tom ukrajinský ministr spravedlnosti Denis Maliuska. Mělo by jít o probační dohled. Nadešel čas činu, Ukrajina vyjádřila připravenost pomoci s rekonstrukcí Afghánistánu. Na plenárním zasedání konference Afghánistán 2020 učinil toto prohlášení ukrajinský ministr Dmitrij Kuleba. Ruské ministerstvo obrany ukázalo záběry z průniku plavidla amerického válečného loďstva do ruských vod. K incidentu došlo v zálivu Petra Velikého na Dálném východě. Volby v USA, Pensylvánie oficiálně oznámila Bidenovo vítězství, píše se o tom na twitterovém účtu guvernéra státu. Provokace a buranství v Rusku reagovaly na narušení hranic torpédoborcem amerického válečného loďstva s názvem McCain. Rusko podalo žádost o schválení vakcíny Sputnik 5. V Evropě informoval o tom generální ředitel Ruského fondu přímých investic Kiril Dmitrijev. V USA drze odpověděli, proč jejich torpédoborec narušil ruskou hranici u Vladivostoku. Prý nenarušili hranice, ale jen prováděli operaci na v uvozovkách zajištění svobody lodní plavby. Bylo by zajímavé, zdali by se s takovou odpovědí spokojili, kdyby ruský torpédoborec narušil hranice USA. Erdogan zavolal Putinovi, aby projednali Karabach. Rozhovor se konal z turecké iniciativy. V Izraeli odmítli ukrajinskou Coca-Colu kvůli špatné chuti. Ukrajinština na etiketách se stala synonymem nízké kvality nápoje. Biden vystoupil s projevem po uznání svého vítězství ve třech klíčových státech. Politik oznámil pokrok při sčítání hlasů a formálním uznání jeho vítězství. Valentina Matvienko informovala o tom, zdali je nutné zavádět nová přísná opatření kvůli koronaviru. Vidíme, že situace se region od regionu výrazně liší. To byla poslední zpráva z dnešní svodky ze zdroje Ruska a Vesna. A my se posouváme dál. Podíváme se na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Dne 25. 11. 2020 vyšel na Nové republice článek Ivana Davida s názvem Fraška aneb hra na embargo. Jak píše Jürgen Gottschlich na webu TAS, opět je jasné, že evropské pokusy o kontrolu zbrojního embarga pro Libii jsou vtip. Když chtěli vojáci německé fregaty
Hamburg prohledat podezřelou tureckou loď, museli podle německých informací svou akci zastavit, protože Ankara proti prohlídce protestovala. Nejde však jen o to, že podezřelý stát musí souhlasit s prohlídkou svých lodí, díky čemuž je námořní dohled nad zbrojním embargem jen předstíranou bitvou. Velká část zbraní pro libyjské bojující strany ani nepřichází přes moře. Dodávám, že protest byl vskutku velmi hlasitý a unisono u tureckých vládních stran i republikánské opozice. Na zájmy Turecka se prostě nesahá a Bundeswehr se stáhl. Gottschlich pokračuje. Libyjské strany konfliktu se nedávno dohodly na stabilním příměří a novém politickém dialogu bez účasti Evropské unie. Pro Turecko by dodávky zbraní libyjské vládě, tedy džihadistům z vlády národní schody samozvaného premiéra Fayze al-Sarraje, mohly brzy zastarat přinejmenším, pokud bude mírová dohoda dotažena do konce a zahraniční žoldáci a jejich sponzoři budou muset ustoupit. Není proto divu, že turecký prezident Recep Tayyip Erdogan není s vývojem v Libyi spokojen. Cítí se podveden odměnou za svou podporu Sarrajově vládě. Celkově se mu jeho agresivní vojenská zahraniční politika dosud vyplácela. V konfliktu o Náhorní Karabach se stal jasným vítězem jeho partner, azerbajdžánský autokrat Ilham Alijev, a Turecko také postoupilo v začlenění území, která okupuje v severní Syrii, dodává Gottschlich. Zajímavé hodnocení stavu, který dohodlo Rusko, Azerbajdžán a Arménie. Nicméně převládající hodnocení, přestože Turecko nedosáhlo svých cílů zcela, není oficiální součástí v uvozovkách mírovotvorného procesu. Není také bez zajímavosti, že podle zdrojů z Afrinu, jedné z částí Syrie, kterou Turecko a jeho spřátelení džihadisté okupují, přicházejí zprávy o tom, že se zde registrují lidé, kteří mají zájem usadit se v uvozovkách osvobozeném Arkachu. V Afrinu tito osadníci rozsévají zkázu a zmar. Loupí, mučí, vraždí a unášejí zbytky původního kurdského obyvatelstva, jak konstatuje i zpráva OSN. Co budou dělat v Arkachu a jak se budou snášet s Azery, kteří se tam hodlají vrátit, ponechám na poučené představivosti laskavého čtenáře. Ale zpět k Libyi. Na závěr komentáře v TAS autor píše: ani v Libyi mír stále ještě není opravdu spečetěn. Mnoho milicí, včetně těch, které se spojily s Tureckem v Miseratě, kam nákladní loď míří, vzdoruje odzbrojení. Evropská unie by proto nyní měla další příležitost udělat něco pro mír v Libyi. Ne však zdánlivě, jak ukazuje námořní mise v uvozovkách Irini, ale podporou mírového procesu penězi a silnou společnou diplomatickou přítomností. Nechci kazit autorovi naděje, ale je jisté, že Turecko navzdory přívětivější rétorice vůči Evropské unii před summitem, který má rozhodnout o eventuálních sankcích, se nadále bude řídit heslem "Slibem nezarmoutíš". Německý ministr zahraničí Heiko Maas bude považovat sliby za činy, Angela Merkelová také, vedení Evropské unie také, a Turecko bude dál konat průzkum v Egejském moři a vozit zbraně i džihadisty, kam si zamane. Svědomím, že Evropa se nikdy k sankcím neodhodlá. Místo toho bude Evropská unie uvalovat další a další sankce na Bělorusko, Rusko a další nedemokratické země. Vážení posluchači, a tímto skončily bleskové zprávy. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.